Dnešního dne jsme zahájili přijímání přihlášek na výběrové řízení pro startovací byty. V uplynulém roce při výběrovém řízení se nám sešlo dohromady přes 1 000 přihlášek. Dneska za první hodinu jich tady máme kolem 10. Přihlášky přejímáme osobně, zatím všechno probíhá bez problémů. Jediná věc, která nás stále trošku tam trápí, je, že nám žadatelé nenosí potvrzení z katastrálního úřadu, takzvanou evidenci práv občanů o tom, že nejsou vlastníky jiné nemovitosti určené k bydlení. Jak se to dá vyřešit, tohle ta věc? Jednoduše žadatele vracíme zpátky, aby si došli na katastrální úřad a přinesli si potvrzení.